Gratuluju k vítězství, asi se teďka zdá jedno, jestli máte modrý nebo růžový dres, dva zápasy, dva góly v přesilovce, tak pojďme k tomu, protože to byl vlastně nakonec rozdílový moment v zápase a další váš gól, další váš bod. Jo, tak jsem rád, že mi to tam spadlo, ale hlavně jsme rádi za dvě vítězství proti těžkým soupeřům a to tady v té fázi sezony už sice bohužel nic neřeší, ale jsme rádi, že vlastně jsme nějak naladili nějak správnou notu a jsme rádi a to, že se mi tam dvakrát povedlo, tak jsem za to rád, no, že jsem mohl nějak pomoct k tomu vítězství. No, vy říkáte, nic to neřeší, pro vás možná ne, ale vlastně ty týmy, které sem přijíždějí, ztrácejí ty těžké body, takže pro vás je to určitě nějakým způsobem zpruha. Pojďme k tomu zápasu samotnému od začátku. Jsem měl pocit, že máte chuť možná i díky tomu, že jste měli speciální dresy, speciální zápas dnes. Jo, je to možný, tak ale my jsme si řekli, že k každému zápasu přistoupíme na 100%, tak to vrá prostě bejt a první tři, že jsme se trošku hledali, tam byli tyho možná lepší, ale potom jsme začali víc bruslit, zjednodušili jsme to, přesně tu naši hru, která nás dobila a která nás dovedla až k vítězství. Pojďme možná ještě k tomu gólu, protože vlastně mně přišlo, že i proti Třinci, že to byla prostě chytrá střela, tak možná zkus poodhalit to svoje předmýšlení vlastně v té situaci, kdy se nacházíš na modré čáře při silovce. To si řekl, že nebudeme moc vymýšlet, že to trošku zjednodušíme a dvakrát to takhle vyšlo a jsem za to rád, aspoň. Další kluci. Jirko, já se tě zeptám na Bradyho Austina, právě ho vyrovnal tímhle bodem. A teď možná míříš jako nejproduktivnější obránce celé extraligy, celé historie české extraligy. Nerozklepal se teď při té otázce? Jako je to asi hezký takhle poslouchat, ale já se na to fakt nefixuju, jsme si chtěli změnou náladu, že těma výhrama a to je to nejdůležitější a to, že mi tam padá, to jsem samozřejmě rád a slyším to všechno okolo, no, tak, ale já se na to nechci fixovat, protože potom bych měl asi svázaný ruce a to nechci, já tam chci odvětat vždycky maximum. Ale Jirko, spadlo to z vás doopravdy, ta nervozita, protože mně přijde, vy jste teď ubránili takový nápor Litvínova, to, co jste vlastně nikdy nezvládali jako během té sezóny, teď prostě z toho jednoduše vyndali po tlaku, ty si tam popíreš bránu, vyndáš to v klidu do středního pásma, žádný zakázaný uvolnění. Jak to, že se to takhle změnilo? Máte pravdu, no, že jsme to hráli líp, ty konce zápasu i s tím Třincem, i dneska obrovský kredit jako do kabiny za to, jak jsme to zvládli a kolik jsme nastavili svoje těla do skluků a nevím, no, kdybyste. Teď je to hrozně jednoduchý, když jsme takhle hráli sezónu, tak to může vypadat jinak, no, ale bohužel jsme to asi nějak přišli až teď. No, ty jsi mohl mít ještě další asistenci, protože na konci druhé třetiny ty jsi opravdu jel bojovat o ten puk, aby se ho ještě mohl přihrát, byly 3 vteřiny do konce třetiny. No tak hraje se do, než si neuslyší do gong nebo sirénu, tak jsem to zkusil a byla z toho šance, no, škoda, že to tam nespadlo. Ale teď přišlo dost lidí, bylo to i díky té charitativní akci, jak moc jsi tohle to užil, když jsi viděl vlastně ty zakladatele té nadace, jo, rodiče toho. Je to super, je to, my jsme pro jakoukoliv dobrou věc, když to někomu pomůže, tak je dobře, ale ta akce doufám, že si myslím, že se povedla, vybral se hodně peněz a ještě vybere za ty drezy a jenom takové akci by mohlo být víc klidně, ale to, že jsme měli růžový drezy, taky to bylo trošku zpestření. Lidi přišli, tak jsme byli moc rádi, jsme si taky dali na svou stranu snad. A jo, super večer. Řekli, že je vzhledem k tomu nešku a k tomu dobročinnému duchu, že šly možná ty ostatní starosti na chvíli stranou? Že jste prostě fakt se snažili jakoby oslavovat ten život, jak to bylo v tom duchu? Jo, je to pravda, tak prostě celá ta akce je prostě o zdraví, to máme jenom jedno, tak myslím, že si každý nějak jako sáhl do svědomí, že to je vlastně jenom hokej a že jsou i důležitější věci. Byť předpokládám, že byste tu individuální bodovou jízdu nejradši vyměnil za to, abyste se vyhnuli baráži, ale stejně ta produktivita, je to třeba i taková jakoby příprava prostě na to, co vás čeká na ten boj o záchranu? No, jak jsem říkal, no, tak jsme chtěli do těch zápasů jako vstoupit, odehrát tak, jak by se prostě mělo a to, že nám už jako o nic nejde, tak to nám, my zase na to vůbec nekoukáme, snažili jsme se odezvat maximum a dobře se právě připravit na tu baráž a to se nám zatím daří, ještě jsou dva zápasy před námi. Ty jsem spíš to myslel jako konkrétně k tomu vaší produktivitě, jako tomu, jak se daří, jestli to je i taková jako příprava. Asi možná jo, ale tak já se snažím každý zápas, protože mi to tady dvakrát vyšlo, to jsem rád, ale tak každý zápas se snaží každý dát gól. Jak reálný udělat ty 3 body ve 2 zápasech, teďka byste dohnal Hamrlíka, myslím, že to jsou 3 body.
Nevím, fakt nevím, no, nechci. Já se na to fakt nechci soustředit, protože já bych měl smázané ruce, abych asi nebyl spokojený s tím výkonem, a když už máme jenom dva zápasy, tak to chci odmakat jako na 100% a uvidíme, co se stane.